Lícní Hrebel dneska zdraví jiné ze Šumavy z jižních Čech. Takhle se písku a jeli jsme na akci Saras majitelů a přátel amerických vozů. Je otřesný počasí, snad nic nepřijde, přežijem to ve zdraví. Jdete si poděrovat dál, jdeme na to. Přátelé, jak se říká, jsem na srazu a mám tu zácnou návštěvu. Slečnu, ahoj. Ahoj. A Míše je hrdou majitelku zde přítomného Mustanga. Tak se nám o tom Mustangu může říct. Tak můžu vám k tomu říct, že teď je litr. Rok 2017, americká verze. Mám tam roušku.